ujala od první sestavy. Za obruč 28 bodů a bylo jasné, že se vede souboj s Trubníkovou o vítězství, zatímco Irina Aněnkovová, další z Rusek, se pomalu snažila dostat před Bulharku Voložaninovou, kterou jsme viděli předtím. Pro sestavu z Kuževy si se svou trenérkou Antoninou Ivanovovou vybrala modernizovanou jazzovou verzi Rachmaninovova Preludia cismol. Byla už 22-letá Irina Aněnkovová, její kariéra už pomaličku míří ke konci. Nakonec se ve čtyřboji dostala přes 100 bodů a vešla se na stupně vítězek. Vlastně z Ruska přijeli letos dvě olympijské